Vážení občané Královského města Uherského Brodu, máte za sebou neopakovatelný čas vánoční a dalo by se říci, že i nevšední oslavy konce roku 23. Dnes o půlnoci skončil minulý kalendářní rok, který byl pro každého z vás jiný. Pro mnohé radostný, pro jiné spojení se smutkem, avšak pro nás všechny, kteří zde nyní stojíme, nebo jsou mnozí doma, je to rok poznamenaný nejen válečnými konflikty v zahraničí, ale i tragédií spojenou se selháním jedince v průběhu prosince roku 2023. Ať tak či onak, je nyní na místě zamyslet se, utišit své nitro a v pokoře sám a před sebou si učinit rekapitulaci nejen událostí, ale rovněž sebe samého. Zda jste vždy přistupovali k úctě k druhým lidem, zda jste jednali spravedlivě, nebo jste se nechali unést, ovlivnit, či nejednali podle vlastního přesvědčení, nýbrž podle přání druhých. Nežijeme v lehké době a já se nyní nebudu pouštět do žádných politických úvah, což na tomto místě ani nechci. Neboť každý člověk si musí svoje morální postoje umět obhájit. Obhájit na základě znalostí, výchovy a pochopením základních morálních hodnot, které nejsou lidstvu dány do výchu ze samozřejmosti v průběhu věků, ale vzdělávání a postupnou výchovou k lidskosti. Bohužel se mnohdy dostáváme do situace, kdy se člověk vyčlenuje z kolektivu ostatních, spěje k sebestřednosti, k uplatňování vlastního zájmu a nehledá pokojné cesty smíru ve jménu dobra, které by vedlo k nápravě věcí lidských. Přistupujme k minulému s pamětí a s poučením. Nastává rok nový a my lidé jsme tady, abychom na vše dokázali navázat a pokračovat ve svém díle pro svoji rodinu, své přátele, pro všechny potřebné lidi, pro své město a nebudu přehánět, když řeknu i pro zemi, kde žili naši předkové, kde žijeme nyní my a kde budou žít i budoucí generace. Vstupujeme do roku 2024 s velkou zodpovědností. Naplňujme své kroky porozuměním, láskou, pokorou a úctou ke všem lidem dobré vůle. Nezapomínejme na ty, kteří pomalu odcházejí do zapomenutí. Mějme stále na paměti jejich stopy, kolem nás i v nás. Buďme moudří a nedávejme s Bohem tomu, co je naší minulostí. Vždyť člověk bez minulosti se nemůže správně postavit v budoucnosti, ať už je to v rodině, v zaměstnání či politice. To všetci přejeme. Bohužel nemohu svá letošní první slova k vám, občanům našeho města, spojit s barevnými hvězdami ohňostroje, tedy světlem, které by naše náměstí prozářilo. To světlo nad městem se snažíme dostávat do našich srdcí. Věřím, že nikdo z nás teď nechce s nástupem nového roku slyšet svištění raket či výbuchů či střel. Věřím, že všichni, kteří se tady dnes sešli, nebo i ti, kteří zůstali doma, ale patří svým vnitřním cítěním do našeho města, vykročí vstříc tomu roku novému ve zdraví a s čistým přesvědčením konat dobro jeden pro druhého. Vážení občané, přeji vám mnoho štěstí v kalendářním roce 2024. Těšte se i z maličkostí, a pokud vám něco ke štěstí chybí, začněte u sebe. Nechápejte štěstí, co by jednostranný cíl vašeho snažení. Žít štěstí má široký rozměr a široké poslání. Dopracujme se k pocitu štěstí s poctivostí, s ušlechtováním svého ducha,
vnitřní čistotou, formováním života kolem sebe k prospěchu nejenom svému, ale i k dobrému a vstřícnému postoji vůči ostatním spoluobčanům v našem Uherském Brodě, který můžete vnímat jako svůj skutečně krásný domov, tak, jako si to v zápětí připomeneme i společném zpěvu naší národní hymny. Děkuji za pozornost.